Tatiano, pro vás meteorologi končí zima už za tři dny. Máš nějaké zjistí o tom, jestli bude rekordní, třeba nejteplejší za posledních sto let? Rekord to, Marcelo, tentokrát určitě nebude. Ale v žebříčku teplých zim bude tahle zima hodně vysoko. Ve sportovním žargonu vypadá to na medaily. Detaily už za okamžik. Dobrý večer. Ve srovnání posledních 80 zim bude mít ta letošní s největší pravděpodobností druhou příčku. Prvenství drží s náskokem víc než jednoho stupně Celzia zima z přelomu let 2006 a 2007. Další teplé zimy, ty se drží v závěsu za tou současnou. Když se podíváme na jednotlivé měsíce, únor byl letos podobně teplý jako v roce 2007. Hlavní rozdíl byl tedy v lednu a potom v prosinci na přelomu let 2006 a 2007. Ty byly totiž ještě podstatně teplejší než letos. Pro srovnání tu mám ale i záběry, které jsme vysílali v událostech před rokem. Tehdy leželo v nížinách téměř 30 cm sněhu. Nemůžeme se tedy divit, že letošní pilová sezóna začíná už o tři týdny dřív než loni. Alergiku může v těchto dnech dělat potíže pil lísky a olše a v příštích dnech v nejteplejších oblastech začne rozkvétat i topol. Dnešní počasí bylo ráno většinou mrazivé se studeným sluncem na obloze. V Kinčvartu 3 stupně pod 0. A pro krtky to zjevně nebyl žádný problém ani velká zima. Tam, kde bude stejně jasné i zítřejší ráno jako dnes, můžete před úsvitem pozorovat venuši. Najdete ji snadno. Po východu měsíce, tedy chvíli před tři čtvrtě na pět ráno, bude vidět kousek od měsíčního srpku. Naše dnešní obrázky z Opavska jsou ještě taky docela prosluněné. Zítra ale musíme počítat s tím, že míst s nízkou oblačností výrazně přibude. Ale i dnes se obloha během dopoledne na některých místech zatahovala. Nejdéle se nízké mraky udržely na Vysočině, na Moravě a ve Slesku a taky na pomezí středních a jižních Čech. V teplotách se to ukázalo rozdílem o celých 10 stupňů Celzia. Tam, kde svítilo slunce od rána, měly teploty i přes 10 stupňů, ale v pásu od Dobříše až po Nepomuk se teplota nevyšplhala ani na celé 2 stupně. Není to chyba v řádu. A příčina? To je tenhle celkem malý obláček, který vidíte na Příbramsku. I nad Vysočinou, Moravou a Sleskem byly dnes nízké mraky. Jsou tady dobře vidět i nad východními Čechami. Vytvořili se ale později a tak byla teplota mezi 5 a 6 stupni Celzia. A teď vaše fotky, ani na ně nezapomeneme. První by mohla být stejně tak raní jako večerní, ale je z rána. A ještě druhá podoba dnešního ranního počasí, ta je z Plzně, jasná mlha. Na jihu Čech naopak modrá obloha a do Dubné se už vrátili čápy. Na Opavsku dnes prakticky zrcadlová hladina. To znamená bezvětří. Na Máchově jezeře už přece jen odpoledne trochu foukalo a vidíte to vidět i na vlnách. Družice ta nám ukáže, jak se přibližuje oblačnost. Právě s ní zesiluje taky částečně vítr. Bezvětří by už nemělo být tak časté, ale slabý vítr čekáme ještě v noci, zítra už se snad trochu rozfouká. Vidíte ale, že oblaky zpomalují, a než se dostanou do střední Evropy, bude to ještě chvilku trvat. Zítra odpoledne stále nad západní Evropou a teprve ve čtvrtek se dostanou do Čech. Detailní model střední Evropy to naznačuje taky. Ještě po většinu zítřejšího dne, pokud se bude vyskytovat spíše nízká oblačnost, jen na samém západě by to mohly být oblaky vyšší. Jinak ale počítáme s tím, že oblačnosti bude zítra přibývat a bude jí víc než v předcházejících dnech. Biozátěž na jedničce se zvětšenou oblačností už nebudou tak nízké ranní teploty. Rostilové podmínky mírně nepříznivé, přes den zejména na východě místy dobré. Sledujeme koncentrace znečištění a aktuálně jsou pod imisními limity, ale v ranních hodinách často stoupají. Teď se díváme na noční teploty by měly být mezi dvěma a minus dvěma stupni Celzia. Skoro jasno polojasno, ale kránu mlhy nebo nízká oblačnost. Ve středu potom během dne oblačno nebo i zatažená obloha nízkou oblačností. Někde se bude ale místy protrhávat na polojasno. Pak by teploty stoupaly na 9 až 12, jinak se ale budou udržovat jenom kolem 7 stupňů. A čtvrteční počasí. Polojasno až oblačno s dalším přibýváním oblaků od západu a na západě se přidá i první déšť. A tady už je vidět, že víc deště můžeme čekat v sobotu a v neděli. Proti předcházejícím hnům ochlazení v předpovědi. Tolik počasí.